Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jitka Zelenková. Jitka Zelenková, kterou snad stejně jako Marka nemusím nikomu blíže představovat, ale chystá, Jitka Zelenková, co pak je, dárek, jo? Doufám, vypadá to jako tričko. Jsem dvojka dneska. No. Takhle jsem byla sama doma, napadlo mě přinést tričko. Jo. A to je tričko taky, jo. Tak děkuju, já řeknu produkci, ať řeknou vždycky, prosím vás, ne tričko, ale ne proto, že bych žádný nechtěla, aby nebyly dvě v jednom pořadu, chápete to? Kápu. Má to kratší název, to dneska je žádané. Láska není... Bez... Láska není bez lásky? Jo, to jsou vždycky tyhle slogany, ale ono na tom tričku je to pak takový divný. Není. Je, já to znám. No hele, to znám pak, ve dvě v noci přijde nějaký po 30 pivech, tady má láska, není bez lásky. Je to něco podobného, je tetování taky, jo, to jsou samý zvířátka, to a pak ta holka už je trošku starší, oni se taky rozjedou. Takže oni tyhle ty věci mají vždycky kontext taky v tom okamžiku a někdy se to úplně zvrátí. No ale Jitko, vy chystáte už 2 roky, že jo, svoje koncertní turné výroční. To se odkládalo kvůli covidu, nebo co? No, kvůli covidu turné. Prostě turné. Koncerty no. Ke kulatinám to mělo, měly být takové. No tak dobře, jako tak jsou to natažený kulatiny teď. No, no ano, a jmenuje se to Znova 70. Znova já, 70. A já jsem... To se nadělá každý rok. No tak jsem mladší vlastně. No. Protože no dobře, ale tak... Po 2 letech. No a to všichni takhle odkládali, všechno, že jo? Já vím, no tak vlastně všechno má svůj smysl, ale zase na druhou stranu, no, protože tak. Se nám z toho vyvrbilo třeba něco i hezčího, než mělo být předtím. Tam to mělo být takový větší a teď jsme to dali do menšího prostoru v Praze, do divadla. Aha. Já jsem zjistila, že mi to sedí daleko víc, než třeba Lucerna. Takhle, ale teď jde o to, kdy to bude, abyste to stihla do podzimu, než přijde nová vlna zase. Už bylo. 15. května byla Praha a na podzim máme mít Bratislavu. Na podzim, jo? No já vím. Takže dáli Bůh a dáli... Buchan. Ano. Nebude... Tak v říjnu, tak v říjnu. No tak to je takovej zádrhel, to máme všichni zpěváci, všichni odkládali všechno, všichni, no tak se nehrálo, nedá se nic dělat, ale dobrý je, že si můžeme dovolit, že jsme zdraví a schopní to dělat později, že jo? Zatím ano. Jinak ono, podívejte se, co si budeme nalhávat, to se úplně proměnilo, teďko tím covidem se to ještě urychlilo, že jo? Všechno už se streamuje. Streamujete z domova něco? Kamarádi mě přemluvili, no. Abych udělala stream, řekněme, před 1,5 rokem jsme to nastartovali a já jsem se tomu nejdřív bránila, že streamovat prostě není dobrý, že se tím budu ubírat publikum na koncerty. Jo. Tak jsme se rozhodli, že budu jen povídat. Aha. Takže jsme udělali takový stream, který měl být krátký, no. Ale protože já jsem opravdu s věkem, teda musím říct, čím dál tím ukecanější, tak se to natáhlo na hodinu. Ale docela to jako mělo ohlas, já jsem se strašně bála, co budu říkat, to je těžký. Ale tak on celý ten svět toho show businessu se změnil a proměňuje. A proměňuje a proměňuje, že jo. A co vy z toho tak, sledujete ten trend, nebo vy jste taková konzervativní? No já vůbec nejsem konzervativní. Ne? A nikdy jsem nebyla konzervativní. Marek je trošku konzervativní. Není. Já jsem úplná konzervativní. Ne, já tomu nevěřím, ale... Ne, on se na to hraje. Já bych dneska poslouchal sám sebe jako 20-letýho.
Tak... To bys byl zoufalej ze sebe. No to bych byl zoufalej ze sebe, jaký jsem byl vůl. Ne, Marek určitě není konzerva, to je hra. Já nejsem taky zakonzervovaná, jedině, když se dívám na... No. Jako, řekněte mi teda důkaz toho, že nejste konzerva. Nejsem konzerva, protože jsem... No, ale tak jak se to projevuje? Například. No. V roce 2017, to už je taky nějaký To je jedno, kdy to je, ale dostala jsem... No, od té doby jste se mohla zakonzervovat jako klid. Ne, dostala jsem nabídku, tak jak já jsem zvyklá zpívat ty balady a mám to tak ráda, ty písničky, které, jak se zaměřuju, spíš na ty pomalejší. Dostala jsem nabídku na zpívání elektronické muziky a na duet s takovým docela kontroverzním týpkem, který se jmenuje Samir Hauser a jeho alter ego je Bruno Ferrari. A já jsem si nejdřív myslela, že to je prostě nějaká skrytá kamera, nebo co, proč žádá o duet zrovna mě. A pak jsem si řekla, tak co, tam to je výzva, to může být dobrý, a jdi do toho a šla jsem do toho. A bylo to zajímavé, hrozně mě to bavilo. Bylo to elektronika, úplně něco jiného, než dělám já. Počkejte, já vám chci říct, ten říká, že je konzerva, a on je hvězda komputerovej her přitom, že jo? No, tak to je no, úžasné. Jenom úžasný. Můj hlas. Tvůj hlas, ale je hvězdný. No ano, je. Ta počítačová hra je do dneška v 10 nejúspěšnějších, top 10 nejúspěšnějších počítačových her na světě. Jsem to řekl s tebou, všim si to. No, a my jsme se hraní leta. Já dělám, že jsme to dělali spolu, ale to je Mafie, ne? Nebo co? Mafie, no. Ne, to já vám jenom chtěl říct, že on zase taková konzerva taky není. Určitě. No a na druhou stranu... Vy si dneska můžete užívat, stejně jako všichni, koukáte se na stream, na zpěvačky, na koncerty, to všechno jde, ne? No, to je senzační. To je dobrý. Všechno si najít a vyhledat a muziku a prostě... Muziky je všude plno. No, muziky. Ale to je blbý pro zpěváky, ne? Není? Ne. Proč? No, že je toho nadbytek, dostatek. Nadbytek je věcí. Nebo nadbytek, dostatek. Je. Nadbytek. A ty věci jsou si hrozně podobné. Jedna jako druhá. A vlastně máte problém rozeznat někoho konkrétního a nějakou třeba osobnost, protože si myslím, že teď je obrovské množství senzačních zpěváků po celém světě. U nás, když sleduju soutěže, no oni všichni zpívají báječně, samozřejmě anglicky, protože v té angličtině to všechno jde. Zní to nádherně. Pak je s tou češtinou problém trošku, protože tam se musí jinak slova, že musí ty přízvuky a tak dále. S tím se musí člověk prostě hrát. A tam najednou ten osobitý přístup už se začíná ztrácet. Ale to mluvím jenom o zpěvácích u nás, ale myslím si, že na celém světě teď je obrovská produkce zpěváků, kteří jsou si hodně podobní, zpívají jedním tím moderním stylem a hlavně, aby to dobře všechno vypadalo a bylo to in. Ale ta osobnost se v tom hledá hrozně těžko. A proto si myslím, že vynikne vždycky někdo, kdo se nějakým způsobem odlišuje, kdo je prostě jiný. A těch zase není tolik. To je pravda. Takže to... A teď se taky hodně repovalo, nevím, jak je to teď, ale teď se repovalo. Bylo období, kdy se jenom repovalo. Víte, kdo měl tady skoro, v téhle zemi skoro jako první rap? No. Já. Prosím vás. Ale fakt... A kde se ta chyba stala, jako, nebo co? No. Ta chyba se stala, že jsme byli na zájezdě, jsem měla to štěstí, že jsem měla možnost cestovat s Karlem Gottem. A tam prostě mi se ta muzika líbila, hip-hop rap. Ano. A tak jsem šla za Ondrou Soukupem a říkám, hele, zkus mi něco prostě napsat. A takový. Něco takovýho. A tenkrát jsme chodili do Déčka, což byl klub. Já vím, kde to bylo, mě tam nikdy nepustili dovnitř, no. Ty na kortku. Asi jste byl malinký. Nebylo. Prostě to bylo jako ani lasvinstvo. Ty ne, hotovo. My jsme vám chodili se s kamenem pravidelně. A oni, nás tam stálo 20 a oni řekli, vy dva ne. To je ostuda normálně. A když přišla nějaká holka, prosím, ta šla dovnitř. A my tam. A oni, vy dva ne. Dynacord. Dobro, všechno jedno. Tam byla Zelenková vevnitř, God a tyhle, a my byli venku. Já tam chodila
jak byla možnost... A neposlouchali za dveřma, jestli nespívá, nespíval, no. No my jsme i zpívali, protože tam byly tematické diskotéky. Jo, to já nevím, co tam bylo. Jmenovali se... Jmenovali se Pouštěčiny a dělal to Miloš Skalka, Jakub Jakoubek. Jo, a, no to je fajn. A vždycky... To by mě bývalo hrozně zajímalo, že jo. Vymyslelo se téma. Pouštěčiny, to je nádherný. No, třeba když byl jako jaro, tak byla Ježiš, to by jarný, mě nebo vánoční. Yeah. Nádherný. Já jsem Alenku. A já jsem... Zavěl občanku. A já jsem tam chodila strašně ráda tancovat a s nima jsem tam blbla. No, tak... krásný časy vevnitř. No, a podzemí ještě. Podzemí, teplo, všechno. A tak jsem říkala Ondrovi na hlavní, byli na hlavní, tam byla tramvaj. Ondrovi Soukupovi jsem řekla, prostě napiš nějaký rap a zapoj do toho právě tyhle ty dva Miloše Skalku a no. Jakuba, který dělají psy. On vám to udělal? A on mi to udělal, Eda Pergner to bezvadně otextoval. A bylo to tenkrát, protože se používaly pevné linky. Já no. teda jí mám doma taky. Jako telefonní? Ano, jako pevnou telefonní. Ano, a to vůbec se za to nestydím, protože já tou pevnou linkou hledám ten mobil každou chvíli. Zaplekám, že ji mám. Já nevím, když jste říkala pevný linky, jak jsem si říkal, co to v té hudbě je, ty pevný linky. Právě. Když jste mluvil na té pevné lince, tak se vám každou chvíli do toho někdo na montor dostal. A Eda Pergner napsal krásný text, který jsme... Já si to pamatuju. Někdo nám do toho vles. Někdo nám do toho vles. Ano, někdo nám do toho vles. Jste paměno, to já byl venku, já si to nepamatuju, já to neslyšel. My jsme to na ulici už neslyšeli. Čistokrevnej rap, já jsem rapovala. Pane DJ, jste to vy. My vás totiž dobře známe z jedné vaší dýzy. Já ti budu tykat, vy. Jak vy se ale hned vlníte jako tak. Jako... No. Nedobrý, to je opravdu hip-hop, to je jak ze včerejška. No a taková to byla prostě písnička s příběhem a dostala jsem se na první místo diskotékový hit parády. No, opravdu? Pro mě zpěvačku balad. Někdo nám do toho vles, někdo nám do toho vles. Třeba muset podívat, ale no tak vidíte, že jsem to nikde nevěděl. No, ale tady to, bude, ne? Že to je, co to povede. Ono mi to napsalo, někdo nám do toho vodu. Slavný tehdy. Slavný. No. Co? I videoklip k tomu byl, že to ano. Bylo slavný. Jakub Jakoubek, můj kamarád, můj tam kamarád. Právě taky říkal něco právě, že jo? Ty jsi byl taky vevnitř asi, viď? Moc krát. Moc krát. Ne, je to tady. Já jsem těm gorilám tam říkal, puste ty dva kluky. Který myslí, toho z kamene a toho nosatýho, ty vole. Říkal, ne, ty vole. Prosím tady, tě. Tady jednou byli, dali si sodovku, u toho si zůstal, že jo? Ještě si nezačal ne, pít podívej, to víno. Ne, podívej, my jsme jedno. Tak to je ono prostě. My jsme no. se s kamenem dospěli k závěru, že zkusíme se tam dostat ozbrojeně už. A... Tak u toho jsem nebyl. No, to bylo v junioru, jsme to udělali. Prostě násilný průnik dovnitř. A oni nás pak lovili v šatně. My jsme se snažili využít jako výhody v šatně mezi kabátama. A vyhodili nás a vymlátili nás ven, ale... Junior. A já bych mohl říct junior. To tam nikdy... To, ale my jsme nic neprovedli, my jsme se dokonce i dobře oblíkli v rámci našich možností. Tam jsme se postavili mezi další. Nás tam stál vždycky hrozen. To jste viděla, ne, když jste tam šla, že tam je hrozen? Junior neboli žumpa. No, ale viděla jste, že tam byli vždycky lidi před Dčkem. Viděla? No tam jsem byl já. Já tam byl, vy jste mě neviděli, ale já tam byl vždycky. A on vyšel, ten gorila nebo dvě, jak říká Marek, rozlít se a aniž by se cokoliv odehrálo, tak ukázal nejdřív na mě, pak si všim menšího Romana, že je vedle, a udělal vy dva, ne. Vodko, my jsme se maximálně dostali na ples. Po půlnoci. A to jsme dávali 10 korun tomu gorilovi. Na maturiťák jako na černo, jo. Kdyby jsi dal 20, mohl jsi nám být od 8. My tam šli, protože když všichni tančili, tak my pili, víš? No. Ale...
Takže já tyhle ty zábavičky šlechty neznám z komunismu, že já byl na ulici a jsem se tam... taková šlechta, že... Ale tak... Ale tak byli jste vevnitř. By přeháněl, no, to tak je... byli jste vevnitř, my byli venku. Tak vy jste si tam repovala, muselo to být nádherný. Se nedivte, že já o tom nic nevím. Já bych vám mohl říct, co se dělo venku. Vás to zajímalo tam, v tom hroznu. Ano. Nic. Jitka Zelenková.